Čepem. Vítejte u druhého chapteru na Poppy Playtime, dámy a pánové. Chapter 2. Moucha v pavučině. Díky tomu, že Poppy je teďka volná, tak se situace začíná hodně rychle měnit, zatímco hledáš útěk z tady té továrny. Každopádně, všichni jste mi stihli říct, že Poppy, tyhle není ta modrá příšerka, jo, tahle ta. Teď to není žádná Poppy, Šimone, to je Hugi Wugi! Hugi Wugi, jo, a Poppy je ta naše panenka, kterou jsme tam osvobodili na konci toho minulého partu. Takže teďka jsme asi osvobodili něco víc, než jenom Poppy. Máme tady novou super úžasnou hračku, natahovací. Super. Mommy Long Legs. Poppy Playtime. To je ten time. Mommy Long Legs. No tak super, tak máme tady novou hračičku. Nemůžu se dočkat. Oh, tohle to je creepy. Víš, jak na mě čumí, já to vidím. Já to vidím. Wake up. Mommy Long Legs. To je naše nová hračka, kterou tady budeme mít. Yes! Nemůžu se dočkat, až ji natáhnu ruce z obou stran. Jo! Jak moc mě máš ráda, Mommy Long Legs? Takhle! Oh yes, takže naposled se skončili tím, že jsme osvobodili Poppy. Kde ji mám? Doufám, že ji mám v kapse. Nic nevidím, ty vole, ale skončili jsme přesně tam, hele, kde jsme měli skončit. To je very nice, ne? Tak jo, když se vrátím, tak tady byla přece skříň, za kterou by mohly být dveře. Oh, skříň je schozená. No jistě. Já jsem to úplně věděl, vole. A tady je to zaházený, takže už se tam nemůžu vrátit. Hoho, tak to nepadá úplně jako útěk z té hračkárny. Pořád já mám takový pocit, že se vracím ještě hlouběji do té továrny. Tady to otevřít nejde. Tam to taky ne. No okej. Okay. Vy super hračky. Jak jako this way? Nová hračka. Ta byla... Proč je ta hračka od krve, ty vole? Jo, tady ty dveře taky nemůžu otevřít, jo. To odtam tak se vsadím, že něco vyběhne, protože jsou takový zábavný dveře. Pokračuj dál, jo, jo. Uiii! Ty já jsem úplný Spider-Man, vole! Smášni tady to, abys mohl pokračovat. Cože? Tohle to je hlas původní Hugi Wugi. Does someone need a hug? Give me a big squeeze. I promise I won't bite. Ježiš, tak tohle to je fakt creepy. Jde to tady odházet. Nádhera. Jdu dál. Myslím, že Huginu jsme už zabili, takže easyček. Možná, že ona se vrátí ještě. O, super klíč. God, tak to jde od těch červených dveří, se vsadím. A ta krev, proč je na těch hračkách krev? Hračky nekrvácej. Tam blbý tušení, že až tady to otevřu. Elliot Ludwig. Tak tam tady něco vyběhne. Super hračky. Co jsem to sebral? Yes! Daisy! Ty hračky jsou fakt od krve, ty vole. Tady nikdo vraždí hračkama. Normálně seš umlácenej vosokočkou. To chceš mít ve spisu, ty jo, až umřeš. Vem tu kazetu, přesně. Experiment 814. Já to můžu vzít a číst to tady. Pokud se Redemu chtělo to přeložit, tak tady je překlad. Hugi Wugi? Tak počkej, vy jste říkali, že to je Hugi Wugi. Ale tady já vidím jasný Hugi Wugi. Papi? Aha, tak možná proto. Prosím, udělejte víc dalších úžasných hraček. Tady je Hugi a Kisi. Ježíš, půjde po mně Kisi jako prase, protože si mi zabil Huginu. Pro Eliota Ludviga. Ježiši, ježiši, já jsem se tak blbej polštářů. Já se tady na mě něco vyběhlo. Hele, tady můžu dát tu kazetu, by the way. Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. Toy Factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19... Jak je možný, že ten týpek zemřel a pořád je schopný vyrábět hračky? Ti říkám ty vole, že to jeho vědomí je přesměrováno do nějaký z těch hraček. Ale tady to se mám stáhnout dolů, by the way. Wow, jsem si to nevšiml nikdy předtím. Kud, tady ty šachty mám rád. Jo. Jo. Hoho. Playtime. Jesus. Wow, dík no. Čekej, musíme to tady omotat okolo tady těch blbin, takže... Čet ideálně, ideálně, ideálně. Tak. Tak. Hup. Hup. Nahozeno. Tak ty jsi moje kámoška teďka, nebo co? No. Tak mi ten kód řekni, abych ho mohl když tak použít, kdybychom se ztratili. Co to já mám jít jako za tebou? Jaha, ty mi jako pomůžeš. Ale jsme toho že nechci s ní. Já jdu s tebou, neboj, neboj. Jdu, jdu. Tak popino, tady seš, ne? Nazdar. Jak to, proč mi říkáš tudy, když já nemůžu jít tam, doslova mi řekla prostě, že je schopná mě následovat skrz tady ty šachty. Asi se za ní nedostanu, já? Ej! Goddammit. Ty vole, no! Nejsem tak dobrý Spider-Man. Can take it. Tak určitě. Get up. Jo, jo, já to zvládnu, žádný problém. Nice. To je mě zajímalo, jestli ty hračky jsou zkrvavený od Popy. Ne, to je blbost přece. Popina byla teďka celou dobu zavřena. A zdar, Popy! Čus, ne? Ježiš! Popy! Jesus Christ. Mám skočit za nima? To tam fakt skočím. Hej! Mami! Teda Popy! To já nevidím nic. Ah, good. To je dobrý tobogán tohle. Very nice. Elliot Ludwig. Takhle se dostávají z těch svých kanceláří do práce? To je nejvíc. Oh. What? No tak... No tak co jako? Dělám tohle. Ne? Tak... No jo, já jsem retardovaný, ty vole. Ale od toho je tady ta trubka. Jo. Jo, Game Station. To bude super jízda, to jak tak vypadá. Jubi. Tohle to rozhodně není dobrý, podívejte, to je žádný strop. Odkaď to asi může vylítnout na mě. No jistě! Ah! Moje ruka! Moje ruka! Ono mi to urvalo ruku! Chceš i moji druhou ruku? Now, how
is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy. Oh, you're going to have so much fun. Head to Musical Memory, and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive. Jesus Christ! To chceš! Ta působila tak milá z začátku, jakože já zahráme si hru, protože nemůžeme ti ty kódy dát úplně zadarmo, takže uděláme si takovou super hru, musíš splnit tři úkoly a já ti potom dám ty kódy, jo? Ale jestli porušíš pravidla, tak ti sežeru vnitřnosti zaživa! Ty vole, what the hell? Myslíš, že tady ten pesánek obcházel pravidla? Jak získat kódy? Yes, takový hraček, co nás čeká v té továrně? Jo! Tak co říká mami? Proč mami nemluví? Hele, mašinka! Čuču! To vypadá jako youtuberský fanart. Ují, to je takový super hřiště. Prostě můžeš si tady vzít svoji nejoblíbenější hračku a hrát si s ní v tady té továrně. Zatím co rodiče konečně budou mít od svých dětí pokoj. To je paráda. I love mummy. Ty kresby těch dětí, a ty jsou tak dobře udělaný. Tvě to mě zajímalo, jestli fakt tvě to dali do školky a řekli, tady máte hračky a koukejte mi nakreslit nějaký hezký obrázek s vaší novou oblíbenou hračkou. A to tohle to reálně děcka fakt nakreslili. Počkej, to trampolínové. Můžu hodit beko? Tvě tady ale něco projíždí. Game Station. Na to já potřebuji ale zelenou ruku. Ani ne tu červenou, co mi urvala. Ale potřebuji zelenou. Hele, tady to na mě hezky tak jako pípá. Hi kids, welcome to the Game Station. I'm Stella and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory. See you in a bit! Yay! Takže mám jít po schodech dolů a zahráme si ještě takovou hru, než vůbec někam vyrazíme. Jo! A co říká tady ještě Kissy? Preparing for departure! 3, 2, 1! Další spoustu krve. Tady někdo asi porušoval pravidla, co? Know when your birthday is? June 28th. Jo, jsem asi můžou dětská jenom na narozeniny, tak ono to vždycky říká datum, co dneska je. Dneska je June 29, takže červen, 29. červen. Třeba to bude nějaký easter egg, tyjo, kdy se tady ta aféra odehrávala, že na konci budou nějaký noviny, kdy našli třeba moje tělo, nebo já ne. Tam hodně chci, no. Ne, nejde to dál, bohužel. No tak já jdu tady, no, dolů, tady do ty vyhloubený díry, tak teda vůbec není podezřelá, protože sakra, vždyť každou chvíli se dělají prostě díry v betonu a pod ním je takovýhle obrovský super tunel. Molding room. Jesus, no, jdeme to nahodit tady. Oh, takže my si vylijeme vlastní hračku. OK, to zní hodně bezpečně. Když mě tady každá hračka s tím chtěla zabít, tak vytvoříme další. Jo! Ale ne! Tak, pojďme to udělat znovu. Yes! Už to tady leje. Já si vyrobím vlastní novou ruku! No jasně! Já si udělám novou ruku, to nedělám hračku, já si udělám ruku! Jak ti zaseklí, co? Jo, není tam barva. OK. Takže musíme dostat barvu do tady té super mašiny. Oh, hele! Nuty! Nice. To bylo docela easy.
jsem čekal, že budu teda tady řešit víc věcí. Hele, pazoura. Dám si. Mám další secret. Tak, jdeme to nahodit. Ty pazouro. Tut! Na barvy mi to přesně. Jo! A já chci tu prostřední. Jo. Mám zelenou ruku. Koukni na ňu. Takováhle ruka. To umí všechno. Hele, tady na to prej vůbec tu ruku dávat nemám. Jo, počkej, já jsem to chargenul. Aha! To je dobrý? A ten je také dočasný, chňápu. Podíváme se ještě na pásku, kterou jsem tam podělal. Tak. Ukáž, co máme za filmeček dneska. Zelená ruka. No, tak sakra, já jsem to pochopil před tím, než mi to ukázalo to video. No prčic. A musíš projít co nejrychle, že nechcípneš. Odcházím. Teď se tam to zavře. Že tady budu možná navěky v pasti. To by bylo nepříjemný, co? Prosím, pusťte mě ven! Tady mě životě už nenašel, vlastně tady není ani signál, že jo? Se nedá nic dělat. To bych tam nevlez. Ale naštěstí je tady díra ve stěně. Proč ne? Proč by mělo být divný, že je tady nejednou díra ve stěně? A tady ta mega díra? Rozhodně nebudu volat o pomoc a snažit se utéct odsaď co nejrychlejš. Ale tady by the way jsme na té druhé straně. Jsem takový retard, že neumím procházet tady ty škvíry. Tohle to vypadá teda brutálně. Skrát, co to je? Tam, já nevím, jestli tam chci? Jesus! Welcome to musical memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. Ajaj. Test mýho mozku, no tak to se pěkně vhájí. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Tak to jich mohl zvládnout. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. Po mně podrtí Bunzo. It becomes more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck. No to je super, Bunzo. Daj si klidně na čas, ale v pohodě, ne, že tě na mě pustí rovnou. No, hele, placák na to. Ježiš. Já nemůžu se dočkat, až si s Bonzem zahraju. Dík, no. Ten mě tam oddělá hlavu, ty tady s tím. Žlutá, to bych mohl zvládnout, ne? Koukáš, co? Jesus Christ. Já jsem naštěstí trénovaný z FNAF, takže easyček. Blue. Dobrý. Jsem nejlepší. Bonzo, máš smůlu. Už je druhý kolo? Ne. Oh, oh. No. Dobrý, hele, zatím tady takhle po pořadě, tohle to bude hodně na easyček. Haha, tak tohle to musím si pamatovat vůbec? Red, yellow, green, blue. O, já mám takovýho času. Věď zpátky, raz, dva, tři, pup, nazdár! Red, yellow, green, blue, blue. What? Jak Violet? Co to je za trash? A teďka mám dát asi modrou a červenou. Jesus! Není tady Violet! Není tady Violet! Ah! Tam není! Tam není fialová!
Inovace je klíč, ale já jsem zkoušel to přece dát dohromady dvě barvičky, které by dávaly dohromady fialovou. A modrá a červená je fialová, ne? Green, red, violet. A violet. Vole, tady! Bílá? No, dobrý, tak to zvládnu. To je nesmírně, jak nedopadá, ty, a potom mi rozdrtí ksik vlastně. Tak jo, bílá. Oranžová, ježiši! Dobrý, tři oranžový, co bude dobře pamatovat. Oh shit. Good. Ty vole. Mohli mi to udělat jednoduše. Good. Ty vole, jak čtyřý kolo? Dejte pokoj už. Modrá, ale ukazuje to žlutou. Tak mám zvlášť asi modrou, ne? Cože? Jay? Aha, modrá a ječko? Ty vole! What the? Modrá, ječko, srdíčko. Ty vole! Modrá, ječko, srdíčko, pí? Dost už! Modrá, ječko, srdíčko, píčko, píčko. Tyhle, to jsem háj. A modrá. Ty vole, už byl tady nade mnou. Kristova noho. Ne. Co to je? Stop. Jesus. Oh, it broke. That's no fun. Tak, chceš tě zabít nebo mi chceš dát? Splendid job. Mommy has decided to give you part of the code for yes. The train. Yes. Oh, nice. Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you. Tak to zní krásně. Maminka zná ještě jiný způsob, jak se mnou hrát. Takže to je část toho kódu. Již tak to chápu, že mi to jen tak jako nemohla předat. To nevím, jak bych dal dohromady. Čeká nás ještě spoustu zábavy. Jupi! Každopádně, jestli jste to pokračování, hoďte prosím, lákněte se. Uvidíme se zase příště. Zatím čus! We'll be right back.